Hola amigos, zdravím vás, to vítám u unboxingu na vodní chladič NZXT Kraken X61. Jako na začátek každého unboxingu, tak si samozřejmě ukážeme strany krabice. Po ukázání všech stran krabice se zbavíme folie, na kterou použijeme klasický unboxovací nožík. Po zbavení se folie zbývá akorát přeříznout lepící pásku. A nyní už můžeme krabici otevřít. Pro lepší vyndání vodního chlazení je potřeba dát krabici na ležato. A můžeme vydat vodní chlazení, které se nachází v takovémto papírovém obalu, který je teda aspoň pro mě takový nezvyklý. Jako první se podíváme na větráky, které se potom připevní k radiátoru, který si ukážeme za chvilinku. Vedle větráku se potom nachází takováto železná či plechová věc, která se potom používá pro připevnění pumpy k základní desce. A nyní už můžeme vydat samotný radiátor s hadičkami a pumpou. Radiátor vytáhneme z tohoto papírového bílého obalu. A na druhém konci hadiček, které vedou od radiátoru, se nachází pumpa, která se potom připevní k procesoru na základní desku. Za co bych se vám chtěl každopádně omluvit, tak to je to, že při přesunu do kompu se mi poškodily soubory vlastně z toho, jak jsem to dával do kompu, ale pokusím se vám to vynahradit aspoň tím, že jsem to fotil a natáčel v průběhu vlastně to, jak jsem to dával do toho počítače, takže aspoň nějaký ty videa a nějaký fotky z toho tady budete mít, takže se vám za to omluvám a budu doufat, že mi odpustíte. No a v poslední části tohoto videa se podíváme na program Cam, kde můžete řídit například barvu právě té pumpy. Mimo jiné tady máte na výběr ze 3 modů právě pro Krakena. První ze 3 je tedy Performance, kde máte vyšší otáčky a také hlučnější, ale za to by to mělo lépe chladit, tím pádem byste měli mít menší teploty. Další tady máme mod, který se nazývá Silent a tam je vlastně to, že máte nižší otáčky, ale za to by to mělo mít menší výkon, tím pádem vlastně i vyšší teploty. No a poslední se nazývá Fix, což jsem vydedukoval z toho, že by to mělo být tak, že vlastně se to přizpůsobí tomu, jestli například hrajete a právě potom to zvýšíte otáčky, anebo jestli například nehrajete a neděláte tam na tom počítači skoro nic a tím pádem by to mělo být tichý. No a pokud chcete více nastavení, tak tento program má další režim, kde si můžete nastavit více věcí. Jedna z nich je nastavení osvětlení na pumpě. Jak můžete vidět, tak tady máte nespočet barev na výběr a také 4 módy. První mod je standardní, kde to vlastně ani nějak nebliká nebo nesvětelkuje, prostě jednoduše to jenom svítí barvou, kterou vy si vyberete. Potom tam je mod Alternating, kde vy si vlastně můžete vybrat barvu a vlastně z té barvy to bude přecházet do té barvy, kterou vy si vyberete v tom standardním módu. Potom tam máte mod Blinking, kde vlastně to bliká vlastně z té barvy, kterou vy si vyberete v tom módu, do té barvy, kterou vy si vyberete v tom standardním. No a potom si to můžete jednoduše úplně vypnout a vůbec nějak vám to nesvítí.
No a pokud si tento program dáte na full screen, tak tady můžete vidět vlastně vytížení a teploty procesoru, vytížení a teploty také grafické karty, vytížení a tak dále i ramek, a potom můžete samozřejmě vidět i dole nalevo, můžete vidět, jaký program vlastně žere nejvíce ramky. No a pokud napravo nahoře kliknete na ozubené kolečko a settings a potom general, tak tam vlastně máte, že si můžete nastavit dokonce banner, který se vám vlastně bude promítat do toho programu, a samozřejmě i barvu toho programu. Potom, co mě hodně velice překvapilo, a já jsem o tom opravdu upřímně netušil, tak tady máte dokonce i FPS overlay, což znamená, že vám to vlastně do té hry bude promítat, kolik máte FPSek aktuálních, kolik máte průměrných FPSek, kolik je vytíženo ramky, kolik je vytíženo procesoru, jaká je teplota vašeho procesoru, jaká je teplota vaší grafické karty, i čas a jaká je třeba verze toho programu, právě toho CAM, který vlastně teď používáte. No a to už by bylo pro toto video opravdu všechno, já vám děkuji za zhlédnutí, pokud se vám líbilo v rámci možností, tak určitě hodnete toto video lajkem, jestli byste chtěli být informováni o dalších videích a má tomu nás ještě odběr, tak dojde tlačík odebírat, čiž potvíte odběr naší tvorby, a napište mi určitě do komentářů, co si myslíte o tom Krakenovi, co si myslíte vlastně o tom programu a tak dále, a co si myslíte o tom všem, co jsem tady v tom videu říkal, a mě nezbývá než jiného, než se s vámi rozloučit, takže vám děkuji za zhlédnutí, mějte se hezky, už 10 dne a loučím se s vámi. Adios.